Zdravím a vítám vás na kafíčku u kolektivního výkladu karet. Dnes se budeme ptát na otázku, jak mě vnímá, co ke mně cítí. Takže budou dva výklady. První balíček je s královnou pentaklu a druhý balíček je rytíř pohárů. Dám vám chvilku, abyste si mohli vybrat balíček a podíváme se na to. Tak, jestli jste si vybrali, tak začneme teda prvním balíčkem. Takže vítám tímto první balíček. Tady začínáme z hurta. Myslím, že to bude ještě zajímavé. Tak. Myslím si, že většina z vás, kteří se díváte na výklady karet, tak jste ženy, takže budu mluvit k vám ženám. Tím ale nechci opomenout pány, takže v případě potřeby si samozřejmě ten výklad otočte, jak budete potřebovat. Tak a teď se teda zaměříme na to, jak vás vaše osoba vnímá a co k vám cítí. Osoba, na kterou se ptáte, tak vás vnímá jako ženu krásnou, ženu, z které vyzařuje taková přemíra ženskosti. Máte v sobě mnoho ženské energie a to na něj působí velmi přitažlivě a poutavě. A vnímá vás jako ženu milou, starostlivou, pečující. A také ženu, která je velmi schopná zaopatřit samu sebe, zabezpečit, i co se týká financí. Takže opravdu vás vnímá jako ženu s velkým žet a velmi tedy přitažlivou ženou. Ten člověk, na kterého se ptáte, tak tady vystupuje jako král holí. A vy jste tady hned na začátku jako královna pentaklů. Ono to tady, on vás vnímá jako pár, ale já už teď si myslím, že vás vnímá jako milenecký pár. My se k tomu později dostaneme, ale tady mezi váma je karta ďábla a on vás totiž vnímá jako velmi, ale opravdu velmi fyzicky a sexuálně přitažlivou ženu. On je vámi přímo až posedlý a vy jste pro něj něco jako droga, protože tady je opravdu obrovská přemíra a velké sexuální přitažlivosti. Vy jste pro něj i zahalená takovým tajemstvím. Já si myslím, že vy jste pro něj něco tajného. Vy jste pro něj tajemství. U některých to může znamenat, že se znáte i z minulosti, nebo ten člověk vás už delší dobu registruje, nebo vás zná z minulosti. Je to kolektivní výklad, takže tam těch variant může být samozřejmě víc. Ale buď to vy jste v minulosti spolu měli nějaký vztah, spolu nějaké zážitky, vzpomínky, které ale byly zkrátka na tajňáka. Jo, bylo to velkým a je to možná stále velkým tajemstvím. Takže
Takže takto vás ta vaše osoba vnímá. On cítí k vám, potřebu nějaké velkorysosti, být k vám velkorysý. Je to o přijímání a dávání, takže, ale jako oboustraném, kdy on vám chce dávat, ale samozřejmě chce i něco naspět. A on chce i, nebo on i cítí, že by chtěl, nebo chce do toho investovat nějakou určitou svoji energii, svůj čas. Ale tady to na mě působí, že spíš jako za účelem milostného trojúhelníku. On to cítí jako něco nezávazného. Spíš o takovém tom randění. Já si tady ještě doložím. No, ano. On to vnímá jako dobrodružství. Vnímá to jako dobrodružství, z jeho strany to cítí spíš jako zajít si spolu na rande, nějaké schůzky, pobavení, zábava, dobrodružství. On do toho není citově angažovaný. Vy pro něj nejste jedinou prioritou a on možná řeší do toho někoho jiného, nějakou jinou ženu nebo svoji rodinu, anebo taky třeba práci. Jo, tam těch možností může být několik. On tu energii směřuje k vám, je tam z jeho strany nějaký pohyb, nějaká akce. Řekla bych, že ve smyslu komunikace, kdy tady ještě doložím. Aha, takže je tam potenciál k tomu, že vás bude ten člověk kontaktovat. Možná vás už kontaktoval, nebo vás kontaktuje a bude s vámi chtít schůzku. Ale z jeho strany toho, jak to vnímá a jak to cítí on, tak se nejedná o nic vážného. Což samozřejmě záleží, jak to vnímáte vy. Někomu to může samozřejmě vyhovovat, ale u někoho, kdo by třeba chtěl něco víc, tak je určitě dobré to vědět, pokud to nevíte. A nebo možná si tou situací procházíte, jste milenci a jenom vás třeba zajímalo, jak to vnímá mezi váma on, jak to k vám cítí, ale on tady ten člověk do toho není nějak jako citově angažovaný. Je to spíš taková výměna, jak tady bylo to přijímání a dávání. Takže to je výklad číslo 1. Tímto bych to ukončila. Takže děkuji vám za shlédnutí a byla bych moc ráda o nějakou zpětnou vazbu. Mě by zajímalo, jestli to s někým z vás nějak zarezonovalo, jestli jste se v tom nějak našli, jestli se třeba nacházíte v takové situaci, nebo něco podobného. A zajímalo by mě, jak to máte. Tak jo, tak tímto se rozloučím. Mějte se hezky. Tak a já už vítám balíček číslo 2.
Takže nejprve teda zase vyložím karty. A jak už jsem říkala u prvního balíčku, tak předpokládám, že většina z vás, co se díváte na výklady karet, jste ženy, takže budu mluvit k vám ženám. Samozřejmě nechci opomenout pány, takže tam je potom potřeba si akorát otočit podle potřeby, na koho se ptáte. Dobře. Takže jak mě vnímá, co ke mně cítí? Jak vás vaše osoba vnímá, co k vám cítí? Tak už teď vám můžu říct, že vaše osoba, na kterou se ptáte, tak vás vnímá jako radost ve svém životě. Jako přísun pozitivní energie do svého života. Příliv radosti. On vás vnímá jako radost a vnímá vás jako hvězdu. Tady opravdu je karta hvězdy, takže vy jste prostě jeho hvězda. Jednoduše řečeno, úplně stručně. Také vás vnímá jako ženu, která je nad věcí, je tvrdohlavá, je tam taková ta tvrdohlavost, vnímá vás jako ženu, která má pevné hranice, přes které jen tak někoho nepustí a zároveň ví, jak se věci mají a ví, co chce, a jako ženu, kterou nelze jen tak obalamutit a opít rohlíkem. Takže takto on vás vnímá. A vnímá vás jako osobu sobě blízkou. Kdy on vás vnímá jako člověka, se kterým chce mít dlouhotrvající vztah. Seriózní dlouhotrvající vztah. A myslí to s váma vnímá vás jako ženu na opravdu dlouho. Co se týká citů, tak tento člověk je vám oddaný. On je zaměřený pouze na vás. A vlastně počítá s váma i do budoucna. Tady on i fantazíruje o vašem společném životě. Často sní, i třeba přes den si představuje, jaké by to bylo, kdybyste měli spolu rodinu, jaký by byl váš společný budoucí život. Představuje si, jako byste měli krásnou, šťastnou rodinu, naplňující rodinný život. Já si tady akorát ještě doložím tady na tu kartu. Abych si v tom dělala trošku jasno. Protože tady je karta věž. A já jenom potřebuji vědět, jo, a ještě tady vlastně k té holí a k té věži, to už jsem tady měla vlastně toho rytíře poháru. No, takže on k vám chová romantické city. Ale on je z těch citů k vám docela ve stresu. On tam cítí určitou jakoby nejistotu v těch citech,
ne jakoby k vám, ale spíš mi to připadá jako vašich citů k němu. Že on jako kdyby byl z toho tak nějak ve stresu, že on si není úplně jistý, jak vy to k němu máte, jestli to máte taky tak. A on tady, on vás miluje. On vás vnímá jako partnery a miluje vás. Tady je láska. To je citová karta lásky. Takže miluje vás a on plánuje buď to vám ty city vyznat, protože tady je i určitý posun vpřed v nějakém tom vztahu, takže buď to u někoho to může znamenat, že on vám ty city vyjádří, anebo se ten váš vztah posune na další level. To může být klidně i jakoby nabídka, jakákoliv, ke společnému bydlení, vztahová nabídka, žádost o ruku. To záleží, v jaké situaci se nacházíte, v jakém vztahu s tím člověkem jste, ale on tam plánuje udělat další krok. Další krok vpřed, protože vy jste jeho láska. To je moc hezké. Tak jo, tak tím bych to uzavřela. A chtěla bych vám moc poděkovat za shlédnutí a určitě bych vás chtěla i poprosit o nějakou zpětnou vazbu. Zajímalo by mě, jestli tady ten výklad s váma rezonoval, jestli jste se v tom nějak našli, nebo ve vaší situaci, ať už se to týká toho člověka nebo vás. Každopádně budu ráda za nějaký komentář a ještě jednou vám moc děkuju a mějte se hezky.